V letošním, již posledním magazínu Česká věda se pokusíme vyřešit záhadu termitích královen. Vzpomeneme si na Alzheimerovu chorobu a podíváme se na slavnostní otevření nové budovy Masarykova ústavu. Termiti jsou nejstarší společenský hmyz, ale v mnoha ohledech nejpokročilejší. Pro badatele je jedním z důležitých fenoménů rozmnožování termitích kolonií. Mají obrovská hnízda, která jsou často vysoká několik metrů a ve kterých může žít až několik milionů jedinců. Nicméně nejčastěji a velice často tedy za rozmnožováním celé té obrovské masy, která má teda několik kilogramů v živé váhy těch termitů, je jediná královna a jeden král, kteří spolu nějakým způsobem žijou v monogamním svazku často až, já nevím, 10, 15, 20 let. A ti jsou zodpovědní za rozmnožování celé té obrovské masy toho termitiště. To znamená, že nás zajímá na jednu stranu ten fenomén královny ve smyslu, jak ona to dělá, že je tak obrovsky plodná. Zatím samozřejmě je nějaký fyziologický mechanismus a je zatím nějaké genetické pozadí, které jí to umožňuje. A zároveň nás zajímá, jak ona to dělá, že je tak obrovsky plodná a zároveň strašně dlouhověká. Protože to, co platí v přírodě obecně, je, že čím více rozmnožuju, tím více zkracuju život. Badatelé během svého výzkumu přišli na velice zajímavý úkaz. Přestože se u velké většiny druhů termitů objevuje pouze jedna dlouhověká královna, vypátrali během svého bádání i druhy, kde královna není dlouhověká, ale umí nepohlavní cestou vytvořit své identické kopie. My tam nacházíme spoustu královen. My tam nacházíme u některých druhů 10, 20, 30 královen, u některých druhů třeba 500 nebo 600 maličkých královen, které žijou s jedním jediným králem. To znamená, že místo, aby jsme tam měli teda monogamní pár, tak tam máme naprostý harém, chtělo by se říct, jednoho samce a spoustu samiček. Ty samičky nemají oči a nikdy neměly křídla. To já jako biolog poznám, když se na ně podívám. To znamená, že se vyvinuly uvnitř té kolonie. Nejsou to samičky, které by se slétly za tím jedním superkrálem, ale jsou to samičky, které se vyvinuly uvnitř té kolonie. A my jsme po několika letech zkoumání zjistili, že ty samičky jsou geneticky téměř všechny totožné a že jsou, chtělo by se říct trošku zbanalizovaně, že jsou klonem té královny. Když to řeknu vědecky, tak ta královna zakladatelka, která si našla svého partnera a založila malou kolonii, tak poměrně záhy po založení toho hnízda umírá. Ale dřív, než to udělá, tak naklade sadu vajíček. Těch může být těch 30, ale může jich být i 500 u některých druhů. A ta vajíčka nejsou oplozena králem. Ona to umí nějakým způsobem zařídit. Kolonie může žít mnohem déle než původní královna, protože samotné nepohlavně vzniklé královny umí vytvořit další generace geneticky shodných dcer. Je zde nekonečná kontinuální linie zakladatelky, která může být i několik let mrtvá a přesto je geneticky v termitišti přítomna. Výsledek je stejný jako v případě jediné královny, a to dlouhověká a vysoce plodná kolonie. My se zabýváme fungováním ekosystému a sice příspěvkem mikroorganismů k tomu fungování. Mikroorganismy sice nejsou vidět, ale jsou pro to fungování velmi důležité, stejně důležité jako ty velké organismy, stromy a zvířata, které v lese vidíme. A jsou to hlavně lesy, lesní ekosystémy, kterými se nejvíc zabýváme. Čeho si ceníme my nejvíc, je to, že jsme přispěli k vývoji metod, které nám umožňují dneska studovat aktivitu jednotlivých mikroorganismů přímo v tom prostředí, kde žijou, bez toho, že bychom si je museli vypůjčit do laboratoře. A přece jenom ty bakterie a houby se chovají jinak přímo v půdě a jinak na Petriho misce za laboratorních podmínek. Život vědce je vlastně o tom ptát se na správné otázky a tím, jak se ptáme a odpovídáme, tak přicházet na další a další. Baví mě to, že ty otázky, které si kladu, jsou ty, které mě zajímají, takže proto jsem biologem a ne třeba matematikem. A baví mě to, že se občas dostanu i do volné přírody, protože zkoumáme přirozené ekosystémy a samozřejmě je potěšující to, že ten komplexní systém dneska můžeme daleko líp pochopit, než to bylo v minulosti. Samozřejmě k životu vědce patří i další
věci jako vyučování, školení studentů. Taky vědec, kdyby pracoval sám, tak toho tolik neudělá, jako když má větší tým. Takže větší, silnější týmy jsou dneska základem vědecké práce. Pro mě věda znamená obživu, ale kromě toho samozřejmě je to taková nějaká touha po zvědavosti a pohon toho pokroku ve smyslu toho zeptat se na něco, na co se ještě nikdo neptal a hledat metody, které ještě nikdo nepoužil. A je to vlastně základní výzkum, který pohání dopředu to, kam se lidi můžou podívat. Jestli dřív jsme se byli schopni zabývat zvířaty pod mikroskopem, tak dneska vlastně v té půdě jsme schopni se podívat i bez mikroskopu a vidět všechny ty bakterie najednou. To nám současné metody víceméně umožňují. A tady vlastně k tomuhle bychom nedospěli, kdyby si správní lidé nekladli správné otázky a nevyvinuli správné metody. Alzheimerova nemoc narušuje část mozku a způsobuje pokles takzvaných kognitivních funkcí, myšlení, paměti, úsudku. Bývá nejčastější příčinou demence, přitom začíná pozvolna. Nejdříve se u nemocného zhoršuje krátkodobá paměť. My se zabýváme výzkumem poruch prostorové orientace u pacientů s Alzheimerovou chorobou. Vlastně cílem toho výzkumu je zjistit, jestli pomocí těch poruch prostorové orientace dokážeme předpovídat, u koho se vyvine ta Alzheimerova choroba, u koho ne a jak rychle případně. A vlastně zaměřujeme se na několik testů orientace v prostoru, kdy testujeme navigaci pomocí orientačních značek nebo bez pomoci zraku. Badatelé používají metody, které jsou jakousi analogií Morisova vodního bludiště. To je kruhový bazén, ve kterém se potkaní učí vyhledat skrytý ostrůvek umístěný těsně pod hladinou. Tak pacient hledá ostrůvek, který je na podlaze tady naší arény a hledá ho pomocí dvou orientačních značek, jednu z nich vidíte třeba tady. A pomocí těch značek vlastně se má zorientovat a rozhodnout se, kde asi leží ten ostrůvek na podlaze. A vlastně spočívá to v tom, že si má vytvořit nějakou mapu, takovou reprezentaci prostoru, která je potom závislá v mozku právě na té části mozku, na vnitřním spánkovém laluku, která je nejvíc postižená u té Alzheimerovy choroby. A v jiné části toho testu, která právě není závislá na té struktuře mozkový, tak má zase hledat cíl, ten ostrůvek na podlaze, pomocí svojí startovní pozice. A my na základě porovnání tady těch dvou částí té úlohy jsme schopni zjistit, jak moc je právě ta část mozková struktura postižená. Postiženi jsou nejen pacienti s Alzheimerovou chorobou, ale i pacienti s takzvanou mírnou kognitivní poruchou, což je postižení, které této nemoci předchází. Vědci spolupracují s oddělením neurologie v nemocnici Motol a na základě svých vyhodnocení se snaží předpovídat, zdali se u postižených pacientů rozvine Alzheimerova choroba či nikoliv. Naše Česká republika, voláme stále z plných plíc. Ctíme a vážíme si Masaryka, ale sami neděláme nic. Po 85 letech se naplnilo přání prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Archiv Akademie věd a Masarykův ústav jako nástupce ústavu TG Masaryka, který v roce 1932 obdržel od prezidenta Masaryka jeho soukromý archiv, knihovnu a sbírku darů, se dočkal vlastní budovy. Spolu s novostavbou byl otevřen i moderní depozitář knihovny TGM a rovněž byl představen projekt, který má unikátní Masarykovu pozůstalost zpřístupnit široké veřejnosti. No je to velice významné nejenom pro mě, já myslím, že to je významné vůbec pro český národ nebo pro vlastně vědeckou i laickou komunitu, protože to mluví nejenom o sobě prezidenta, ale taky o celé republice i po určitých letech potom.
Takže je to vlastně taková badatelská záležitost, která může objasnit strašnou spoustu situací, které se dějí i teď, že jo? Protože ta návaznost tady je. No. A možnost mít právě probádat tyhle ty prameny je hrozně důležitý. No. A zaplať pánbu, že to jako je propojený, protože to bylo skutečně rozdělené jednak za války, jednak po válce, několikrát. Takže ty fondy byly tak jako separované, že samozřejmě je zázrak, že se to zachovalo v té podobě, v jaké se to aspoň zachovalo. Takže je to důležitá věc. Naše Česká republika, ať si kdo chce, co chce říká, to je ideální stát, že si lepší nelze přát. Této publikaci jsme se pokoušeli představit čtenáři takový nový příběh big beatové, rockové, undergroundové hudby. A to po dobu dlouhých 30 let. Ten náš příběh začíná v roce 1957 a končí rokem 1989. Ta kapela, to byl pro nás taková jako jedna z opor. Na její základě jsme se vypravili do neznámých končin našich novodobých dějin. A doufáme, že se nám podařilo najít úplně nové materiály a díky tomu se před čtenářem odvíjí skutečně nový příběh a zásadní příběh našich novodobých dějin. Proč právě hudba? Je to zvláštní, ale právě hudba se stala pojítkem, na jímž konci se do té doby roztříštěná opozice v Československu sjednotila na společné platformě, kterou byla známá Charta 77. Nás velice překvapilo, že ta akce kapela, která byla velice ambiciozní a byla spuštěna v listopadu 1975, tak zpočátku panovala jistá euforie, jak dobře se ta akce podařila. Cílem té akce bylo, aby jednotlivá oddělení státní bezpečnosti napříč celou Československou tehdejší socialistickou republikou zmapovalo situaci na poli amatérské big beatové hudby. A příslušníci měli zjistit, které kapely jsou takzvané špatné. No a na základě tady té operace, která měla být vyhodnocena do března 1976, byla vytipována kapela The Plastic People of the Universe, poté proběhl ten známý proces a na konci všeho byla Charta 77. Takže vlastně komunistům se podařilo to, co nikdy nechtěli. Díky tomu, že vyvinuli obrovský nátlak na ty nechtěné kapely, tak dokázali to, co do té doby nebylo, a to znamenalo sjednotit tu opozici na té společné platformě. A signifikantní pro tu dobu je také to, že ten společenský pohyb v období normalizace nezačal díky tomu Havlovu dopisu, ale právě na základě procesu s nějakými vlasatci a kvůli nějaký divný hudbě. No a dějiny jsou úžasné v tom, že vlastně nikdy na začátku žádného příběhu není jasný, jaký bude jeho konec, a tenhle konec byl naštěstí skončil dobře, jelikož ta akce kapela, která začala v listopadu 1975, tak skončila v listopadu 89 pádem tehdejšího režimu. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku. Jaká hudební skupina byla na základě akce kapela vytipována a její protagonisté souzeni tehdejším režimem? Za A. Mimikry, za B. The Plastic People of the Universe, za C. Olympic. Odpovědi zasílejte do 20. prosince 2017 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže doktoru Petru Foltýnovi gratulujeme.